To téma jsem si vybrala, protože se ráda zajímám o přírodu a líbilo se mi nejvíce ze zhledání. Do čelení medvědovitých patří 8 druhů. Nejznámější je medvěd hnědý a lední. Pohybují se také po 2 končetinách. Medvěd je savec a patří do řádu šelem. Vyskytují se na všech kontinentech. Jsou to také všedravci. Medvěd hnědý, medvěd lední, medvěd grizzly, panda velká, medvěd baribal, medvěd vyskatý, medvěd ušatý a medvěd drývavý. Všichni mají podobnou stavbu těla, masivní ramena, ocalitý hřbet, krátký ocásek, malé oči, silné končetiny a široké plavy s dlouhými drápy. Běží rychlostí až 65 km hodně, mají mimořádně vyvinutý čich, cítí na vzdálenost 30 km, živí se bobulemi, medem, lesními plody, hmyzem i rybami. V Severní Americe konzumují více masa. V Evropě pojídají bukvice a plody javoru. Na Sibiři ořechy a jehlová semena a na Aljašce loví lososy. Na podzim se medvědy uchýlí k zimnímu spánku, podřímují a zůstávají ostražití, během odpočinku stráví své tukové zásoby a na jaře se probouzejí a opouští svůj. Medvědy se páří v jarním a letním období, nastává souboj mezi samci a samici, po páření se jejich cesty rozcházejí a na podzim se medvědice uchýlí do svého domu. V lednu nebo v únoru přivede na svět mláďata a mláďata se učí vše od své matky a po 2 letech opouští. Medvědi mají výborný orientační smysl, dokážou najít zpáteční cestu na vzdálenost 270 km, vládne mezi nimi hierarchie a mají nepřátelé, a to levharta, tigra a kojota. Co dělat při setkání s medvědem? Vracet se pomalu zpět, pokud to jde nejlépe proti větru. V žádném případě neutíkat, protože medvěd je rychlejší a co nejdříve se skoulí na zem do klubička.